Pořád prší a... Proč zrovna dneska? To jo. A kamže to vůbec jdeme? Uvidíš. Vidíš tamhle to? Jo, vidím. Tam je můj les, který jsem si včera koupil. Včera? Mhm. Tak co tam jít tábořit? Jo, dobrý nápad. Takže ty jdeš pro co? Já bych asi tábořil tady, co ty na to? Nepůjdeme náhodou tam. Mohli bychom tady, před OK, lesem. dobře, Tak já jdu pro dřevo a ty jdi pro věci. dobře. Ty vole, tak. A teď kde je? A tamhle. Tak co? Už nesu to dřevo. Dobře. Mám přiložit? Mhm. Teď se to zapálil. Ach jo, Konečně se ohřeju. přesně. I když u toho prší, no. Je mi zima jako hrom. Nepůjdeme náhodou do hospody. I když tedy nevím, kde je, no. Do hospody? Hm? Až zítra. Dobře, Já se jdu vyspat. jo, taky. Tak dobrou. To jsem se krásně vyspal. Je, hele, to furt ještě to hoří. Dobré ráno, Dave. Dobré ráno. Ono to furt Tak ještě co jdem? hoří? Fakt? Mám tam ještě dát? No, nedávej. To balíme. To zbalíme. Balíme. Taky už to máme sklizený. Tak kam bychom teď končili? Tak určitě do té hospody, jak jsem včera říkal, nebo ty? OK, kudy se jde do hospody teďkon? Nevím, zkusíme to tamhle za tebou. Dobře, Jdeš první? dobře. A co si vůbec myslíš? Já nic. Tak ta hospoda by mohla být dobrá. Jo, to jo. To by mohla být. Doufám, že teda bude dobrá. Nejdem náhodou blbě? Já vůbec nevím. Zkusíme jít teď doprava. Dobře. No, hele, tady je cestička. Dáme po ní? To by mohla být asi do té hospody, ne? Kouknu se. Co tam je napsaný? Hospodu u řeky. Uvidíme. No, dobrý. Dobrý. Dobrý den. Dobrý den, pánové. Tak. Co si Můžeš to objednat. Co mám objednat? Já si dám asi určitě. Já si dám jedno pivko. OK, tak si dáme 2 pivka. Dobře, hned to bude. Pojď zatím sem, pojď se bavit. OK. Je to celkem pěkný les. To jo. Líbí se mi. To mě taky. Hej, můžu se ti zeptat? Tady máte, pánové? Jo, děkujem. Není to náhodou voda? Nevím, mohlo být sobě dobrý, na. Nejde. To je voda, pro boha. Ty nemáš pivo? Pivo došlo před týdnem. Já srandu, ne?
tak si dáme... Tak co tady ještě máš? Můžeme tady aspoň přespat? Když se uvolíte na židlích, tak ano. Ok, kolik to bude stát? 3 za 1. Fajn, tady máš 6, takhle. Dobrý, a teď bychom si dali nějaký jídlo, ne? Docela mi vyhládlo. Taky, jedno kuře, 2 kuřata bych... A jaké? A tak asi jedno kuře, 1 steak. Jo, já si dám steak. A, Kuře a steak? a prosil bych aspoň kávu. Mně bude stačit lahvička, mně bude stačit sklenička vody. A tak kde už je, tyjo. Mám už docela hlad. Přesně, taky. No, konečně. Tady jednou steak. Jednou kuře. Jo, díky. Tak jdeme ochutnat prvotřídní. Docela A dobrý. chtěli, Jo. Tak a to je chtěli jste dobrý. kávu, nebo co jste chtěli? Chtěl kávu. Jo, děkuji. Děkuji. Ty kráso. Tak to bylo dobrý. Mňám. Tady to je úplně strašně Tak to- dobrý. Škoda, že Tak to taková jsem se hospoda podlou. není u nás. Je to tvůj les. Já vím. Čekej chvilku. Hej, já bych si chtěl ještě objednat, nebo já bych si chtěl ještě dát nějak... Máte tady pivo? Ne, vlastně nemáte. Tak ještě jednu kávu bych prosil. Jednou kávu a ještě vy něco. Já si dám taky kávu. 2krát kávu. A už to má vypitý. Tak konečně. Bylo to dobrý, co? To jo. Káva byla luxusní. No jo, no. Ach jo, tak jde. Zase tak dlouho, tyjo. Už mám chuť na tu kávičku, dobrou. No Tady to jo. máte jednu kávu, pane. Jo, konečně. Druhá káva, pane. Dobré. Děkuji. Moc krát děkujem. No. No, tohle je dobrá. To hospoda je velice. luxus. To je velice Já luxusní. ho jdu pochválit, já ho jdu pochválit. Jdu s tebou. Já jdu s tebou. Pane, Ups. Aha. máte to velice dobré, ta káva je prostě luxusní, prvotřídně dobrá. Ano, taky 4hvězdičková. 4hvězdičková, kde to berete? To přát, že? Kde to berete? No. Střídní to, já nevím. Cože? Nevím, taky jsem říkal. Neděláte ji náhodou v Holandsku tamhle v sousedním? Ne, je přivežená z Itálie, ale vyrobena v Holandsku. No to je jedno. Z Já Itálie. asi jdu sednout, asi. No taky. Máte nějaký spacáky nebo tak? Spacávky, podívám se hned. Tak už to máme. Ta podlaha se Jo. nějak zmenšila. No to je jedno. Pane, Ano, máte ty spacáky, jak jsem se vás ptal? ano, spacáky jsem našel, hned vám je sem dám. Ježiši, to bude zase nejhorší den z mého života. Pěkný spacáky. A to musíme No spát. souhlasím. A to musíme spát jako vedle sebe. No tak může se to dát i sem. Já nejsem tak trochu, no jako nechci být sprostý, ale nejsem trochu moc, no vy víte, co myslím. Jo, já vím, že nejste asi Já taky prostě, vím, co ale- myslíš, Dave. A takhle by vám to vyhovovalo? Dobrou. Jo. Jo, dobrou. To už je noc.
Je noc. No. Ten spí, sakra. Sakra. Co to? Jak je to? Riku. Co? Nech mě spát. Ale ne! Jack někam šel. Jsou otevřený dveře. Cože? Musíme ho následovat. Kde je? Já nevím. Třeba šel po cestě. Jdeme. Teď. Kdo to? Kdo to? To se mi nezdálo. Se asi vrátím. Sakra, vrací se. Pryč, dělej. Dělej. Dobrou. Já si dole jedu. Pomoc! Co se? Pomoc! Co to?